Vítejte u dalšího magazínu Muay Thai, který sleduje dění v thajském boxu. Je mi milou ctí tu přivítat hlavního trenéra české Muay Thai reprezentace Jaroslava Hodinu. Ahoj, Jardo. Dobrý den, zdravím příznivce Muay Thai. Dnes se můžete těšit na reprezentační sraz, který se konal v Teplicích a prožijeme si s reprezentanty jeden den. Poté zaskočíme do Běloruska na Stajky Open, kde si výborně vedla mladší část naší reprezentace. A opět se můžete těšit na soutěž a chybět samozřejmě nebude ani zápas. Tentokrát to nebude úplně old school, ale tento zápas je aktuální díky Arafura Games a postará se o něj Tomik Nguyen. A protože dneska nás čeká nabitý program, není čas ztrácet čas, už jsme v Teplicích na reprezentačním srazu. Tady vidíme všechny, kteří tam byli, vidíme tebe s Láďou Horejšem, no. A tady na tady reprezentanty tady nečeká, je ranní výběh, ano. My vlastně se scházíme dvakrát, třikrát do roka na těch reprezentačních soustředěních, většinou to je před nějakou větší akcí. A tady vidíme ranní výběh, jo. To soustředění se skládá většinou z tří fází. Ranní výběh, pak jsou nějaký ranní nácviky a odpolední sparring nebo klinče. Tak my se samozřejmě k průběhu celého toho dne dostaneme. Začínáme tady tím výběhem, pak tam máme i teorii v učebně a pak se samozřejmě dostaneme i do tělocvičny. Ale ty těch reprezentačních srazů za sebou už máš nespočet. Ano. Ten kopec tam není úplně příjemný. To je nepříjemný kopeček, hlavně v té vrchní části. No. Tam to hodně stoupá. Jako. Ale oni jsou na to zvyklí, já si myslím, že jsou umí rozložit cíly a dá se říct, že většina to zvládá perfektně. A čeká je výběh jeden denně, nebo jich mají? Ne, ten výběh je jenom jeden denně ráno. Raní a koukáme tady, jak ty dřeš. Ty jsi neběžel, viď? Já jsem běžel jako první. Aha, já jsem tam ani čekal. Tak a je tady rozcvička ještě, ta patří k tomu výběhu taky pravidelně, nebo je to jenom, aby ty prohřátý svaly protáhly ještě? Jo, lehká rozcvička, lehký stretching, ano. Tak tady vidíme právě Tomika Nguyena a další reprezentanty. Opět vidíme tebe s Láďou Horejšem, což je vlastně trenér mládeže. Ještě tady vidíme i Jirku Mejstříka. Co se probírá tady takhle v těch učebách? My to nemáme standardně na těch soustředěních, takovýhle školení, ale bylo potřeba probrat nějaké věci, co se týče turnajů, který nás čekají, a rozdělení prostě do tréninkových jednotek, tak jsme si to museli říct. Sešli jsme se a naše závodníky jsme s ním seznámili. Tam za chviličku uvidíme i v detailu dotazník, který jste pak rozdávali. Ano, bylo potřeba vědět, co by chtěli naši mladí na soustředění zlepšit, nebo občas je potřeba vědět i jejich názor, tak jsme takovouhle formou dotazníku jsme vyspovídali. A je to teda čistě jenom dotazník, nebo je to i v úvozovkách? Tady už vidíme ty papíry, nějaký test třeba? Že musí test tam nebyl, bylo to anonymní, aby si tam mohli každý říct, co chce, tak jsme to nechali bez jmen a pak jsme se dozvěděli, koho co trápí. Ale vyšlo to, dá se říct, z větší části jako pozitivní všechno, takže v pohodě. No a tady už se právě dostáváme do tělocvičny, samozřejmě musí přijít pořádné prohřátí, rozcvička. To je asi pro všechny sportovce zajímavější, než sedět v učebně. Jo, určitě. No to, oni jsou většinou unavený, takže mám zkušenost, že neradi chodí potom do nějaký učebny. A jo, když probíráme nějaký videa nebo něco, většinou jsou rádi, když můžou být chvíli o samotě a v klidu na pokoji. Tak my samozřejmě tady vidíme opět i... A tady vidím, tady, jestli ti toho můžu skočit, tak tady zrovna vidíte sparring Douglas Daňo s Tomikem Nguyenem, ty by se na konci roku měli utkat o profesionální pás. A byla docela rivalita už při tom sparingu. Myslím, že tam bylo nějaké menší zranění jednoho z borců. A na ten samotný zápas se opravdu těším. Zranění tam bylo, tak to jsme tam úplně nechtěli ani dávat, ale samozřejmě nedošlo k ničemu vážnému. Zase jsou to sparingy, je to bojový sport, bojové umění, tak s tím asi každý počítá. Ale spíš jsem se chtěl vrátit k tomu, že ano, viděli jsme tam Tomíka, viděli jsme tam další starší reprezentanty, ale bylo tam i hodně těch mladších. Především ty mladší. Jo, přeci jenom ty starší závodníci mají víc povinností než ty mladí, že jo, ty se uvolní ze školy, ale ty dospělí mají buď nějaké svoje soukromé tréninky, nebo mají nějakou přípravu na nějaký velký zápas, nebo chodí do zaměstnání, takže vždycky na uvolnění
na soustředění mají u těch starších dospělých, je to u nich bohužel složitější. Ale tak pro ty mladší je to asi i určitě dobrá zkušenost, že se dostávají do toho kolektivu a jak už jsme řešili třeba na těch celorepublikových sparingách, kam chodí starší, takže přece jen se dostanou i k jiným zápasníkům, než které mají v gymu. Ano, u těch mladších kluků tam prostě oni se na to těší, že si můžou spárovat právě s těma zkušenýma reprezentantama, že ty zkušenosti tam nazbírají, protože přece jenom ta kvalita v oddílech, aby měli stejně váhově a stejně zkušený borce tam nemají, tak na těch soustředěních reprezentace mají tu možnost si to vyzkoušet právě s těma zkušenějšíma staršíma bojovníkama. A to je Stajky Open v Bělorusku, v Minsku, kde právě nás reprezentovali ty mladší. Určitě jim pomohly právě ty zkušenosti tady z těch srazů, tam opět jsme viděli Láďu Horejše, který tam byl s nimi, zároveň tam s nimi byl ještě Lukáš Jílek i jako doprovod. Stajky Open jako takový, to není žádný mistrovství světa, žádný mistrovství Evropy. Je to, dá se říct, mezinárodní turnaj, třeba jako se tady koná Maximus Cup nebo Zlatý Monkon u tebe v Rokycane. Já musím především říct, že to jsi zmiňoval Láďu Horejše, já ho musím pochválit, protože je hodně aktivní, jo, je nám velkou pomocí. Poslední dobou se hodně na něj spolíháme, většinou řeší hodně věcí. A tenhle ten turnaj je něco jako u nás Maximus nebo Zlatý Monkon, který se pořádá v Rokycanech. Takže my rádi jezdíme právě do toho Běloruska, protože zrovna Bělorusko je jeden z nejlepších vůbec týmů ve světě a vozí vždycky z mistrovství světa nebo mistrovství Evropy nejvíc medailí. A kam jinam se na zlepšení jet, jestli do Běloruska nebo na Ukrajinu, je to pro ty naše mladý jako určitě posun, veliký posun. My tam jsme po několikátý v tom Bělorusku, většinou se nám tam daří, ale daří se nám bohužel do té kategorie 16-17. Tam potom už ta rivalita je větší a tam ta zkušenost bohužel u těch Bělorusů a postsovětských států je bohužel větší. Junior 12, 13, 14, 15, tam pořád ještě dokážeme držet krok. Jo, jako se jsme se přesvědčili a sami pak se dozvíte, že jsme přivezli nějaký medaile, takže tam se nám ještě daří. My tady právě máme možnost sledovat zápas Viktorie Jílkové. Bohužel to jsou oficiální záběry, které se k nám dostaly z Evropské asociace. Lepší kvalita nebyla k sehnání, ale nic to nemění na jim fantastickým výkonu tady finálovým. Ona nejenže vyhrála zlatou medaili, to můžeme prozradit ještě než řekneme ten výčet, ale zároveň se stala i nejlepší zápasnicí ženské celého turnaje. Tak o Viki můžu mluvit, protože je z mýho oddílu. Ona je velmi talentovaný sportovec, nevěnuje se jenom tajským boxu, ona vlastně má základy boxerský, takže má i několik odboxovaných zápasů. Hraje lední hokej a i v tom ledním hokeji vyniká, hraje za starší kluky a i tam prostě je hodně dobrá. Má velice dobrou kondici fyzickou, musím říct, že i s dospělýma, když chodí na soustředění, tak má vynikající výkony jako běžecky, vytrvalostní, na tom je hodně dobře. A tenhle ten turnaj byl její třetí, který vyhrála. Ona vlastně ještě v Muay Thai neprohrála ani jeden zápas, nikdy. Kolik je Viki? Viki je 12 let, teď čerstvý 12 let a vlastně boxuje v kategorii 12-13, takže ona v této kategorii je nejmladší a i tam vyniká. Je má velký potenciál, uvidíme, kam se potom vrtne, až jí bude těch 14-15, až bude muset tu specifikaci směřovat na jeden směr. Tak tu škálu sportu má obrovskou. Já doufám, že ji udržíme u nás. Ona si to strašně chválí, že ten tajský box, přece jenom fakt ta asociace investuje do té mládeže hodně a ona si toho cení a těší se na srazy reprezentace, těší se na turnaje. Takže momentálně, co tvrdí, je Muay Thai na prvním místě. Tak ještě, když nepoznala hořku z porážky, tak no. To je určitě taky další element. V září bude mistrovství světa, tak doufejme, že tam se ukáže právě, že si přivezl tou medaili. No samozřejmě budeme určitě fandit nejen Viki, ale i ostatním našim reprezentantům. Pojďme tady teď na ten výčet, aby jsme nezapomněli i na ostatní, protože... Tak jako dalším naším skvělým borcem je Tobiáš Barták, že jo? Ten taky lítá, taky vozí většinou po každý medaili. Bez debat. Česká Muay Thai asociace na Stajky Open vyslala 7 zápasníků, jak už jsme zmiňovali, jako doprovod Láďa Horejš a Lukáš Jílek.
No a teď ten medailový výčet, který potěší každého, protože našich 7 zástupců, tak si to pojďme říct. Bronz přivezli Lukáš Klaška, Martin Petráš a Matěj Šimunek. A to už jsou právě ty starší kluci, kteří to bohužel fakt mají už těžší. Nejenom, že ta kategorie je víc našlapaná, že tam je víc závodníků, ale už tam jsou ty kluci, já nevím, ty Bělorusové mají fakt třeba o 50 zápasů víc. Tam medaile zlatá je těžko ukořistitelná. A zlato nám přivez Tobiáš Barták, Vicky Jílková a pokud se nepletu ještě Lukáš Černý. Lukáš Černý, ano. Stříbro Tomáš Barták. Ano. A to máme ten výčet těch 7 medailí, které naši reprezentanti přivezli ze Stajky Open. Zároveň mezi 205 sportovci, kteří se vlastně zúčastnili, tak i jako reprezentace, tak byli na sice bohužel tom bramborovém, ale krásném 4. místě v úspěšnosti všech reprezentací. Naposledy jsme tam byli 3. No. Tak jsme si trošku pohoršili, ale ono je taky to účastí a počtem těch závodníků, jo, když tam přijede tým s 30 lidma a my tam máme 7, tak nemůžeme dělat tolik medailí jako oni, že? Nedá mi nevzpomenout na to, o čem jsme se bavili, ať už s tebou, když jsi zmiňoval ty postsovětské státy, to samý s Petrem Odtychem, o tom, že tyhle ty turnaje, ať už jsou to ty, co jsme zmiňovali, Maximus Cup, Zlatý Monkon, nebo právě Stajky Open, že jsou to obrovské zkušenosti pro naše reprezentanty. To měření sil s těma zahraničníma borcema. Určitě, oni se tady, třeba Vicky má v té svý kategorii 2-3 holky, do kolečka s nima zápasí, je to o ničom, oni s ní nechtějí zápasit, je hodně šikovná, fyzicky je na tom dobře, takže si nezazápasí. Pokud nebude lítat do světa nebo jezdit, tak prostě nepůjde nahoru. A pak se dostáváme právě k tomu problému v kategorii 16-17. Prostě my máme 2 závodníky, který můžou někde uspět. A jinak je konec. Jo. A jich oni tam mají 50-60. Jo, to je právě i věc, kterou jsme řešili, tuším, na gala večeru v Jesenici, kdy proti Andy Čehovskýmu šel kluk z Ukrajiny, který měl první profi zápas. A 150 amatérství. Přesně tak, v té obrovské konkurenci těch bojovníků, kterých tam mají. Bohužel, u nás je to všechno naopak. U nás prostě pár zápasů a už jdou do profi. Už chtějí, aby jim to trošku zasypalo, nějaký kačky. A to je právě ta škoda, že my těchto turné uděláme málo. U těch stájí nebo u těch oddílů o to není takový zájem, nemáme takovou obsazenost. Jo. Přeci jen ta členská základa taky není tak veliká, jako je v těch postsovětských státech. Na druhou stranu se, když třeba vzpomenu Kids Muay Thai Challenge, tak těch dětí bývá kolem 100, kteří tam jsou. Tak... Ale zase, přijedou děti a polovina z nich nechce třeba jít do nějakého střetnutí, jako nějakého sparingu, spíš si jdou to vyzkoušet, jdou si zazávodit. Mají tam nějaké disciplíny, kde právě nemají ten kontakt. Jo, zase váhové kategorie, každá je jinak těžký. No tak, aby jsme to nezapovídali, krásný okamžik, zlatý pro Vicky Jílkovou na Stajky Open v Bělorusku, úspěšná výprava české reprezentace, která přivezla 7 medailí a my jdeme na další část magazínu a to je soutěž. A opět tady máme soutěž pro pravidelné diváky magazínu Muay Thai a fanoušky Muay Thai. Pokud chcete vyhrát VIP stůl pro 4 osoby na finále mistrovství České republiky v Muay Thai pro sezonu 2018-2019, které se uskuteční v hotelu Olšanka v Praze 15. června 2019, tak odpovězte správně na soutěžní otázku. Kolikrát mistrovství Evropy vyhrál Jakub Klauda? Za A 1x, za B 2x nebo za C 3x? Vaši odpověď A, B nebo C zašlete na e-mail info@sport5.cz spolu se svým jménem a heslem Muay Thai 2. Malou nápovědou může být dnešní díl nebo check Muay Thai CZ, kde naleznete vše o dění na poli Muay Thai v České republice. Více informací na www.sport5.cz/soutěže. Závěrečnou a nedílnou součástí Muay Thai magazínu je opět zápas, jak už jsem zmiňoval na začátku. Tentokrát to není úplně old school, ale abych vysvětlil, proč jsme zařadili zrovna zápas Tomika Guena, protože se nám blíží Arafura Games,
kam CMTA také vysílá své reprezentanty, kterými jsou Karolína Klusová, Jakub Klauda a právě Tomi Nguyen. A tady sledujeme jeho zápas z Jesenice 2017, kdy zápasil ještě do 63,5 kg, což už na Arafura Games nebude, protože... Většina těch závodníků jde s váhou nahoru. Čím jsou starší, tím jdou výš. A tady vidíte, že Tomík jde o 6 kg níž. Ano, jako správný vegan fighter. Ano. Bude zápasit do 57 kg. Nejde nám ani úplně o průběh toho zápasu, protože tím, že není tak starý, tak si ho určitě někteří z vás pamatují. My jsme ho právě zařadili kvůli tomu, aby jsme se mohli dostat k Arafura Games, aby jsme tak nějak vlastně probrali, proč tam naši zápasníci jedou, co Arafura Games jsou a co z toho plyne pro toho, kdo tam vyhraje. Takže Arafura Games je turnaj několika sportů bojových, hlavně především tam je pro nás důležitý Muay Thai, protože je to kvalifikace na světové hry, které se budou konat v roce 2021 v Oklahomě v Americe. A pokud to dobře dopadne a příští rok se dostaneme na tu olympiádu, tak by to měla být kvalifikace v té Americe na olympijské hry. Proto my potřebujeme, aby se někdo z našich borců kvalifikoval do té Ameriky a mohl usilovat na případnou olympiádu, která bude v roce 2024 ve Francii. Tak zastoupení na Arafura Games není vůbec náhodné, právě proč tam jedou tyhle borci. Tak je tam náš nejlepší borec Jakub Klauda, že jo, třikrát za sebou mistr Evropy, takže ten si myslím, že máme jako největší ambice. Pak je tam Karolina Klusová, která šla poslední dobou strašně nahoru, vlastně prohrála akorát ve finále mistrovství Evropy, takže více mistrně Evropy. A pak tady máme Tomíka Nguyena, který je taky na tom velmi dobře, jo, protože je z domácího pražského Lana Gymu a tam pod taktovkou Vickyho Petrlíka a Jirky Mestříka má taky velkou kvalitu. Takže doufejme, že někdo z těch borců ukořistí prostě tu medaili a bude mít tu možnost se dostat na světové hry. Tak zmínil si pod dohledem trenérů, samozřejmě Tomíka jsme viděli i na reprezentačním srazu, Kikáje Klusové jen tolik, že samozřejmě ta šla obrovským způsobem nahoru, což obrovská zásluha Martina Vaňky, který právě s ní do té Austrálie taky letěl. A oni s tím strašně žijou. Já musím říct, že teda Martin s Kájou tvoří pár a prostě oni fakt jakoby trénujou, jezdí po těch soustředěních, investují tomu veškerý čas a zaslouží si to. Jako zaslouží si to i za výsledky, ale i za tu snahu, za to bojovnost. Jako jo. Ona to nedělá dlouho, ale má obrovskou sílu. Jako ona hodně schodila, zůstala jí síla. A fyzicky je na tom s kondicí velmi dobře. Ta technika teď šla taky nahoru poslední dobou, protože fakt, jak říkám, jezdí po soustředěních, jezdí do Tajska, jeli do té Austrálie taky už o pár dní dřív, aby se aklimatizovali. Takže já doufám, že to nebylo na škodu a že to taky udělá nějaký úspěch. Ano, sám, jak zmínil Petr Otych, předseda CMTA, České Muay Thai asociace, že vybrali tyto tři sportovce právě z toho důvodu, že na amatérské úrovni mají za sebou spoustu zápasů, obrovské zkušenosti, samozřejmě obrovské zkušenosti i z profiringu. Takže nebyli vybráni náhodou a byli právě vybráni tihle tři, aby tam byla ta možnost, aby to nebyl turnaj, který přijde vniveč, ale naopak jsme se dostali k těm světovým hrám a samozřejmě ta zmiňovaná olympiáda, která je obrovským lákadlem, ale nejen pro tyhle borce, osobně asi všichni, kdo mají rádi Muay Thai, tak se těší na ten okamžik, kdy by mohl být nějaký český borec pod pěti kruhy. Jo, je to náš sen samozřejmě. Taky bychom se chtěli dočkat. Uvidíme, no. Vypadá to pozitivně, ale dokud to není přiklepí, nebudeme se radovat. A jenom chci zmínit u té Arafura Games, že tyhle ty borci tam měli z toho důvodu, že byly vypsané kategorie váhové, kterých se můžou nominovat. Jo, nejsou tam některé kategorie, jak jsme neposlili ještě jiný borce, protože by to bylo zbytečné, je to hodně nákladné, je to v Austrálii. A ve váhových kategoriích 57, mužská kategorie a Karolína Klusová taky v 57 u ženských a 91, minus 91 kg Jakub Klauda.
Tak u těch holek 57 kg je docela našlapaná kategorie, ale u těch chlapů 57 kg to mi nepřijde, že by asi byla taková konkurence. No, jenomže jsme v Austrálii, je to kousek od Asie, oni to mají kousíček tam a právě tam tyhle ty váhové kategorie, ty tam jsou hodně. Tajci, Vietnamci, Číňani, ty právě obsazují tyhle ty váhové kategorie na světových turnajích. Tak si myslím, že to bude mít to mít hodně těžký. Koukal jsem, má tam asi 20 závodníků a záleží, koho dostane. Když dostane Tajce do prvního kola, tak Tajci víme, že asi v těžkých váhách tam moc neuspějou, ani nikoho nemají, ale zrovna 57 je jejich nejvíc obsazovaná váha. No, tak na druhou stranu tady vidíme Tomíka, sice v Jesenici, ale s Tamasem Bryčem v zápase, že opět zahraniční zkušenosti. Tady Tomík ten zápas vyhraje 3-0 na body, to není žádným tajemstvím, ale jsme právě u těch zahraničních zkušeností, které teď se určitě budou hodit, ale tím, když jsi říkal, že 57 je tam nejobsazenější. No, on Tomík chodil většinou profi zápasu, on těch amatérských IFMA turnajů nemá moc, tak uvidíme, jak se s tím vypořádá. Ne? Ale 57 nejobsazenější, takže to by zase mohla být výhoda třeba Kuby Klaudita 1.90, ale zase světové hry, tak tam přijede bývalé postsovětské státy a Skandinávie a mají tam 90-100 kilový borci. A já nemám strach o Kubu, Kuba je vždycky dobře připravený. A porazil Běloruse, porazil Rusy, porazil Ukrajince, takže uvidíme, jak mu to sedne. No. Je taky, říkám, je to daleko, letějí tam 3 dny před, tak snad to bude stačit. I Kuba sám vlastně v rozhovoru před odletem říkal, že fyzicky je připraven výborně, že se cítí dobře fyzicky, že není žádná únava, ale že každý zápas je jiný a přesně ta aklimatizace, kterou zmiňuješ, to je asi strach největší všech, protože to nemusí na někoho sednout, není to úplně jednoduchý se s tím vypořádat. No, jezdíme na turnaj do Tajska a vždycky tam jezdíme 5 dní až týden na tu aklimatizaci. Bohužel tady to nevyšlo, jsou nějaké povinnosti, nebo závodníci mají nějaké povinnosti, tak tam jeli právě až na poslední chvíli. No. Ale zase vidíme to třeba u jiných týmů, že taky přelítají na poslední chvíli a aklimatizují se a závodí dobře. Tak zase možná výhoda je toho, že je to v Austrálii, že to mají všichni poměrně daleko. No, no je to. Jo, tam dejme tomu... Kromě těch asijských států. Ano, no. Právě. No, ty si jdou z kopečka dolů a jsou tam. Ano, doslovný kopeček na mapě. My už tady sledujeme závěrečné kolo zápasu Tomíka Nguyena, kterému samozřejmě nejenému budeme držet palce na Arafura Games, které, jak dobře vidíte, se konají od 26. dubna do 4. května v Darwinu v Austrálii. Oni se konají už od roku 1991. A pokud se nepletu, tak turnaj Muay Thai, přímo na tom turnaji, tak o medaile, o ty zlaté medaile, které doufáme budou minimálně 3 české souboje o ně, tak se konají 2. května. Takže kolem 2. 3. května bychom měli vědět, jak to dopadlo s našimi borci a kdo se nominoval na světové hry, což jsou v úvozovkách taková menší olympiáda. Ano, pro nás je to olympiáda, protože nejsme pořád zařazení na ty olympijské hry, tak tohle ty světové hry jsou právě na čekatele olympijských her a je to taková malá olympiáda. Už na minulých světových hrách, které byly v Polsku, přivezl právě Jakub Klauda bronzovou medaili, když si myslím, že měl se dostat do finále, kde domácímu Polákovi to dá se říct dali. Tak Kuba Klauda už, jak jsi zmiňoval, trojnásobný mistr Evropy, Kája Lagerta-Kusová, Tomi Nguyen, tyhle tři naši reprezentanti na Arafura Games. Jestli si můžeš ještě na závěr tipnout, tak si myslíš, že to tam dopadne. Já si doufám, že každý z borců vyhraje alespoň jeden zápas. Na medaili věřím nejvíce Kubovi Klaudovi, který mě nikdy nesklamal. Vždycky byl super připravený a vždycky se dostal až do těch nejužších bojů. Kája
perfektně připravená fyzicky, taky si myslím, že by mohla záležit, záleží na losu, koho dostanete. A Tomík takový velký otazník, no, říkám, on ty IFMy moc nejezdí, jede na druhou IFMu, tak doufejme, že se mu podaří uspět. No, budeme tedy držet palce všem našim zápasníkům. Doufám, že tvůj tip vyjde na 100%. Tady ještě uvidíme vítězné gesto, jak jsme říkali, Tomík zvítězí 3-0 na body, ale teď už jsme soustředěni na Arafura Games. Jardo, já ti moc děkuju za to, že jsi dneska přišel. Já vám taky děkuju. A samozřejmě s vámi se budeme těšit jak u příštího magazínu Muay Thai, tak samozřejmě i na různých turnajích, soutěžích, zápasech, galavečerech v okolí provazů na krásnou podívanou. Mějte se, nashledanou. Mějte se hezky, nashledanou.